Ráno se v Blobíkově domečku rozednilo. Všichni seděli kolem stolu a pochutnávali si na čerstvých borůvkách. Venku bylo slyšet ptačí zpěv a les se probouzel do nového dne. Blobík se po snídani zvedl od stolu. Protáhl se, podíval na ostatní a řekl: zatopíme si dneska v kamínkách, ale nejdřív musím přinést trochu dřeva z lesa. Vzal si pilku, nasadil úsměv a vydal se ven. Slunce právě začínalo hřát a mezi stromy se třpytily paprsky raní rosy. Blobík si vyhlédl vysoký, starý strom. Opatrně k němu přistoupil a pustil se do práce. Pilka zaskřípala, strom se pomalu naklonil a s hlasitým bác dopadl na zem. Z křoví se náhle objevil Blobášek. Spokojeně mávl na Blobíka, vzal do náruče pár prkínek a s úsměvem zamířil domů. Blobík ho chvíli sledoval, pousmál se a řekl si: tak přece nejsem v tom lese sám. Tak skončil další den v Blobíkově světě klidný, vonavý a plný malých kouzel.